Dnes i hned na začátek musím být velmi neprofesionální a říct o našem pachateli a o našem vrahu, o kterém si budeme povídat, že to byla pěkně odporná zrůda. Budeme se dnes pohybovat v Polsku a jméno našeho vraha je Pavel Tuchlin. Možná ho znáte pod přezdívkou Škorpion. Abych vás na to trošičku psychicky připravila, Pavel Tuchlin mezi lety 1975 až 1983 terorizoval Polsko, hlavně v okolí města Gdaňsk. Bohužel policie ho po celou tu dobu nemohla chytit a toto osmileté pátrání stálo život 9 žen. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Pavel Tuchlin, tedy náš vrah. Opravdu odporný kus člověka, který je dobře, že už po světě nechodí. Zase trošku předcházím. Pavel Tuchlin se totiž specializoval na útoky na ženy, kdy na ní zaútočil ze zadu kladivem, poté ji zatáhl do křoví a tam ji znásilnil a bohužel nechal ji prostě zemřít. Ovšem začněme jako vždy od začátku. Pavel se narodil 28. dubna v roce 1946 v obci Góra. Jeho otec jménem Bernard byl farmář. Ta celá oblast v té době byla velice zemědělsky zaměřená, takže tam bylo hodně lidí, kteří neměli úplně moc prostředků finančních a hlavně se živili farmařením. Jeho otec byl jeden z mnoha, bohužel, byl to alkoholik, velmi násilnický alkoholik, který si vybíjel svou zlost na dětech. Nevím, jestli na manželce to nikdy nebylo zmíněno, ale asi mě to úplně nepřekvapilo. Když se zmiňují o jeho manželce, tedy matce Pavla, jmenovala se Monika a bohužel rozhodně pro své děti nebyla moc dobrou oporou spolu se svým mužem. Nechci generalizovat, protože děti měli 11. Pavel se narodil jako 8. dítě, takže měli obrovskou rodinu. Měli spoustu dětí, ale ta láska tam asi úplně moc nebyla. Pavel sám uvedl, že zvlášť na něj byli rodiče nesmírně tvrdí. A to dávno za hranicí toho být tvrdým rodičem. Nebylo to, že by prostě musel opravdu poslouchat, bylo to fyzické násilí, psychické. Tuchlin sám o svém dětství řekl, že rozhodně nebylo nijak příjemné. Necítil lásku ani od matky, ani od otce a jako navrch velmi často jeho otec si na něm prostě vybíjel zlost a fyzicky ho týral. Matka se ho nijak nezastala, naopak se spíše přidávala k otci. Největší problém v Pavlově dospívání nastal, když se velmi dlouho pomočoval. A když říkám velmi dlouho, myslím opravdu velmi dlouho. Pavel se pomočoval do postele v noci až do svých 16 let. A výchovná metoda Pavlových rodičů nebyla úplně, řekla bych, standardní, protože otec i matka tak ho za pomočování trestali. Já chápu, že ho za to nemůžu pochválit, ale to, co dělali údajně oni, je zase dost za hranicí. Sám Pavel to nazval jeho lékem proti pomočování, byla takzvaná pida, což nebylo nic jiného, než svázané hřemeny dohromady, kterými ho otec i matka byli pokaždé, každé ráno, když našli Pavla pomočeného v posteli. Říkal, že se tohle to dělo každý den, každé ráno ho zkontrolovali a když byla postel pomočená, dostal jeho dávku léků, to znamená dostal výprask. Jeho otec si totiž údajně myslel, že důvod, proč se pomočuje v noci, je pouze protože je moc líný, nebo to dělá schválně se zlomyslnosti, aby prostě své rodiče naštval, anebo tedy, že je moc líný v noci stát a jít na záchod. Vzhledem ke svému častému pomočování, tak Pavel byl cítit takým nepříjemným zápachem moči. Velmi rychle na to jeho vrstevníci a jeho spolužáci přišli na to, že se pomočuje a začali mu dávat velmi nepříjemné přezdívky typu počuránek, smraďoch, tchoř a podobně, což také tomu dítěti úplně moc nepřidá. Ani nemusím zmiňovat, že Pavel neměl moc přátel, nedokázal si s nikým udělat pořádně vztah a vím, že někteří s tím máte trošičku problém, když se zastávám těch vrahů. Myslím si, že je fér říct, že Pavlovo dětství a dospívání rozhodně nebylo jednoduché.
žádná pořádná láska ze strany rodičů, strašně moc sourozenců, takže si ho víceméně nikdo ani moc nevšímal v té rodině, nikdo na něj neměl čas. Jeho vrstevníci se mu smějí, nechtějí s ním mít nic společného. A pro kluka, který se postupem času snaží setkat s nějakou holkou, s nějakou dívkou, všechny dívky řeknou, ne, ty se počuráváš a smrdíš, s tebou nechci mít nic společného. Nebylo to pro Pavla určitě jednoduché. Což samozřejmě neomlouvá to, co začal dělat v budoucnu. Nicméně je to jeden z takových kousíčků do toho pucle, do té skládanky, která vyvrcholila právě tím, co Pavel dělal v dospělosti. Vzhledem k tomu, že s ním žádná dívka nechtěla mít nic společného, Pavel se nedokázal seznámit normálním způsobem. Ale o dívky zájem samozřejmě měl. Vzhledem k tomu, že přímý kontakt nepřicházel v úvahu, obrátil se k voyeurismu. Takže někam se schoval a pozoroval z dálky dívky, klidně pozoroval i páry a podobně. Později, což je takový, bych řekla, další přirozený krok od voyeurismu, začal se schovávat v těch keřích a začal masturbovat, když viděl něco, co se mu líbilo. Následně to povýšil na další stupeň a přešel k exhibicionismu. Takže byl opravdu schopen stát, jak jsou takové ty klasické vtipy o exhibicionistech, jak mají ten dlouhý kabát pod tím nic a vždycky jen otevřou ten kabát a zavřou kabát. Přesně tohle Pavel dělal. Takže jak vytržené prostě z nějaké učebnice. V 18 letech se Pavlovi podařilo to, o čem snil už dlouho, a to je útěk z domova, z toho domova bez lásky. Utekl do města Gdaňsk, kde se nechal zaměstnat jako pomocný dělník na stavbách. Později si udělal řidičský průkaz, což mimochodem v té době nebylo tak úplně časté, a začal pracovat jako profesionální řidič. V té době si dokonce našel ženu, se kterou bydlel právě ve městě Gdaňsk a měli spolu jedno dítě. Na chvíličku to vypadalo jako normální rodina, dokonce i sousedé o něm mluvili jako o uzavřeném otci od rodiny, který sice nemá úplně moc peněz na rozhazování a je takový spíše uzavřený, ne úplně společenský, ale je vidět, že se stará o sebe, o svou manželku i o své dítě a dělá, co může. Takový ten tichý typ. Tiché typy jsou vždycky nebezpečné. Pavel sice měl stále zaměstnání, ale nevím, jestli třeba peníze mu jim nestačily na to, aby se staral o rodinu, popřípadě prostě chtěl víc, začal v zaměstnáních krást. Na tyto krádeže mu velice rychle všichni přišli a byl za ně několikrát trestán a dokonce si odseděl i několik let ve vězení. Vždycky bylo chvíli ve vězení, chvíli venku, takže si mu plnil trestní rejstřík, všechno to byly různé krádeže, spíše menších věcí. Nicméně má tam ten zápis v trestním rejstříku a bude to velmi důležité do budoucna. Jeho manželka úplně to už nedávala s tím jeho způsobem života, pořád ve vězení nebo z vězení venku, takže se nakonec rozhodli, že se rozvedou a ona se od ní odstěhovala. Po pár letech si ovšem Pavel našel jí druhou ženu, se kterou se oženil jménem Regina a s tou měl své druhé dítě. Takže opět navenek působil jako spořádaný otec od rodiny. Nicméně jeho fantazie o tom, že chce ženu, jakoukoliv ženu, kterou si prostě řekne, a bez ohledu na to, jestli ona chce nebo nechce, tyhle ty fantazie se čím dál víc prohlubovaly, až bohužel přešel tu magickou hranici od fantazie do reality. Pavlův modus operandi byl pro něj specifický a ve všech případech stejný. Vražedná zbraň bylo kladivo, což je samo o sobě naprosto šílené, protože to znamená, a přesně tak to dělal, že si vyhlédl ženu, která byla sama, která byla v odlehlejší části města či někde v přírodě, vyčkával v keřích, nechal jí přejít, za ní vyskočil, ani neměla šanci pořádně zareagovat, napřáhl se kladivem a zezadu jí několikrát velkou silou udeřil do oblasti hlavy. V spoustě případů ženy nezemřely na místě, ale upadly do bezvědomí, nebo ani v tom bezvědomí nebyli, ale byli prostě v šoku, upadli na zem. Pavel je poté odtáhl do nejbližšího křoví, kde se je snažil sléknout a snažil se je znásilnit. Takhle v zásadě vypadaly všechny jeho útoky. A že těch útoků bylo opravdu hodně. 21. října v roce 1975 nedaleko města Gdaňsk byla napadena 21letá žena. Byla napadena v
zalesněné části města. Napadl jí neznámý útočník kladivem, zasadil jí 9 ran kladivem do oblasti hlavy, zatáhl jí do keřu, kde se jí snažil svléknout a chtěl jí znásilnit. Mladá žena měla obrovské štěstí, protože pachatel se zalekl páru, který šel kolem náhodně, začal se tam povídat a zaslechl, že se tam něco těch keřích děje. Takže přispěchali na pomoc a tím zachránili ženě život, protože i přesto, že byla velmi těžce zraněná, v kritickém stavu převezena do nemocnice, dostala se ze svých zranění a přežila tento hrůzný útok. Možná si říkáte, proč zrovna kladivo? Já jsem si to říkala taky. Přijde mi to na jednu stranu takový zvláštní vražedný nástroj. Nůž by možná byl lepší. Ale co jsem se dočetla, tak to bylo pro Pavla docela logické, protože Pavel vyrůstal na farmě a tak viděl, jak se porážejí zvířata. Samozřejmě, že zvířata se střílejí, ale prvně viděl to u svého otce, že první, co jeho otec dělal, omráčil to prase tím, že ho právě trefil do hlavy kladivem. Takže on to dělal vlastně úplně stejným způsobem, jako to viděl v dětství na té farmě. První útok, který nevyšel úplně podle jeho fantazie a podle jeho přání, zkusil to znovu. 1. ledna v roce 1976 zaútočil znovu stejným způsobem, ale žena opět měla štěstí, protože byl znovu vyrušen a utekl z místa činu a žena útok přežila. Netrvalo moc dlouho a zkusil to opět znovu. 12. února v roce 1976 zaútočil na třetí ženu, opět úplně stejným způsobem. I tento útok však byl neúspěšný, z pohledu Pavla neúspěšný. Žena přežila, ačkoliv po tom těžkém zranění byla velmi traumatizovaná do konce svého života, což si myslím, že byly asi úplně všechny napadené ženy. Pavel to tady zkusil třikrát a ještě ani jednou se mu úplně nepodařilo to, co chtěl dokonat. To znamená omráčit tu ženu natolik, aby si ji mohl někam odtáhnout a tam prostě udělat, co on potřeboval. A pak ji zanechat, prostě zanechat ji jako nějakou věc, protože už mu posloužila. Tyto útoky na ženy, které byly poměrně dost v rychlém sledu za sebou, samozřejmě vyděsily obyvatelstvo Gdaňsku. Lidé byli zvyklí na krádeže, byli zvyklí na přepadení, ale rozhodně nebyli zvyklí na útoky na ženy a ještě takové brutální útoky. Takže si dokážete představit, každá žena nechodila sama, báli se vůbec chodit do obchodu, báli se chodit do zaměstnání, když někam potřebovali jít, tak vždy si sebou vzali, nebo aspoň požádali nějakého mužského přítele nebo manžela, kamaráda, kohokoliv, aby prostě nechodili sami. Navíc, co děsilo obyvatelstvo, byl fakt, že ten útočník útočil na ženy, které nebyly z nějaké vyšší společnosti, nebyly to bohaté ženy, které by právě třeba by to byla loupež, která se prostě nepovedla. Byly to obyčejné ženy střední vrstvy, ženy v domácnosti, které nenosily žádné drahé šperky, nenosily u sebe moc peněz a i přesto byly napadeny. Takže si opravdu každá žena si říkala, kdykoliv na mě může tady někde zpoza rohu někdo vyběhnout a zaútočit. Nyní však nastala neočekávaná mezera v útocích na ženy. Mezi roky 1976, po tom třetím útoku a 1979 bylo ticho. Bohužel, ten důvod, proč byl klid, byl celkem jednoduchý. Pachatel, zatím neznámý, my víme, že to byl Pavel Tuchlin, seděl totiž na 3 roky ve vězení. Další z jeho krádeží, které se mu tak úplně nevydařily, za které byl odsouzen na 3 roky vězení a to byl ten jediný důvod, proč k žádným útokům nedocházelo. Takže i hned po propuštění, nebo zanedlouho po propuštění v roce 1979, útoky začaly na novo. A bohužel vypadá to, že Pavel měl ještě větší chuť po propuštění z vězení a tak se rozhodl, že tentokrát už se mu to prostě musí povést. 9. listopadu v roce 1979 zemřela první žena. Nedaleko města Žukov byla zavražděna teprve 18-letá zdravotní sestra jménem Irena. Jak jsem zmínila, modus operandi byl stejný útočník, na ní zaútočil ze zadu několikrát do hlavy, zatáhl jí do keřu, kde jí sexuálně napadl a poté jí tam nechal na místě zemřít. Sám se vytratil do noci. Vzhledem k tomu, že tento útok neměl žádné svědky a oběť na místě zemřela, její tělo bylo nalezeno až 2. den ráno, nikdo nevěděl, co se stalo, ani neměli ní vzdálený popis pachatele. Další obětí
se stala 1. února v roce 1980 v Gdaňsku 30-letá žena jménem Anastázia. Opět, bohužel, útok byl úplně stejným způsobem veden. Oběť měla téměř zničený obličej. Následkem toho brutálního útoku kladivem do oblasti hlavy byla opět nalezena v křoví, nebo v lesním porostu a byla evidentně sexuálně napadena. A nyní to začalo být opravdu brutální, protože útoky byly velmi rapidní. Některé byly povedené, některé byly nepovedené, z pohledu Pavla samozřejmě, ale ženy se začaly opravdu bát o svůj život. Nikdo si nemohl být jistý, co se stane, zdali na ně někdo zaútočí nebo ne. A frustrace obyvatelstva byla poměrně vysoká. I z toho důvodu, že policie v té době musela bohužel přiznat, že nemá absolutně žádné potuchy, kdo by tyhle ty útoky mohl dělat. Nutno dodat, ne, že bych se chtěla někoho zastávat, ale nutno dodat, že v té chvíli v Polsku nebyla úplně jednoduchá situace. Probíhaly různé revoluce a bylo to období komunismu a víte, jak to upadalo u nás. Komunisté prostě hodně věcí tutlali pod pokličku, v Polsku to bylo úplně stejné. Přece nemůžeme mít sériového vraha tady u nás v Polsku, v té úžasné komunistické republice. Sériové vrahy má pouze Amerika nebo ten ošklivý západ, ale my u nás tady žádné sériové vrahy nemáme. Zní to hloupě a je to špatné, ale nebyl čas honit se za pachatelem. A myslím si, že to je jediný důvod, proč se Tuchlinovi dařilo těch 8 let nebýt chycen, protože on zase tak úplně moc chytrý nebyl, buďme úplně upřímní. Že útoky na ženy pokračují. Bohužel nemám úplně moc detailů o jednotlivých obětech, což já vždycky nesnáším, protože já bych ráda více času věnovala obětem, než tomu vrahovi samotnému. Tuchlin opravdu nebyl moc chytrý ve svých útocích, protože vždy útočil v poměrně blízké oblasti, kde zrovna žil. Jak jsem zmiňovala, v 18 letech se přestěhoval do Gdaňsku, takže všechny útoky byly právě v okolí města Gdaňsk. Poté se v roce 1980 přestěhoval zpátky do svého rodného města Góra a útoky se spolu s ním přestěhovaly do oblasti kolem Góry. Policii trvalo hrozně dlouhou dobu, než Tuchlina chytili, řekla bych až moc dlouhou dobu na můj vkus, protože Tuchlin opravdu nebyl úplně chytrý, hlavně ty útoky na ženy, tak prokládal krádežemi. Za ty krádeže, jak jsem zmínila předtím, už byl několikrát uvězněn. Prostě si nemohl pomoct, nebo nevím. Ale krádež mimochodem byla to, co ho nakonec dostalo. Řekněme si něco více o útoku, který jsem zmiňovala 9. listopadu v roce 1979. Už tady, kdyby policie mohla, tak teoreticky mohla Tuchlina zastavit. Zachránili by tolik lidských životů. Sice se mu podařilo zavraždit 18-letou Irenu, ovšem poté, co byl vyrušen a utíkal z místa činu, tak mu vypadlo kladivo, tedy vražedný nástroj z jeho košile a utíkal pryč a nechal je tam, nedaleko potoka, prostě uprostřed toho zalesněného prostoru. Tak tam ležela vražedná zbraň, která ještě na sobě měla krev ubohé Ireny. Tuchlin sice utekl z místa, policie při ohledávání místa činu toto kladivo našla. Kladivo bylo trošičku zvláštní, nejenže mělo na sobě na té kovové části vylité iniciály firmy ZNTK, což byl závod na úpravu kolejišť, také to kladivo netradičně bylo zabaleno do bandáží, což v té chvíli úplně moc nedávalo smysl, nicméně později Tuchlin vysvětlil, aby se na to nemuseli tak dlouho čekat na to vysvětlení, tak vám to řeknu rovnou. Tuchlin si totiž, a to je krásná ukázka toho, jak byl úplně blbý. Já nemám lepší slovo, ale proč měl zabalené kladivo do bandáže? Bylo proto, protože ho to kladivo údajně strašně moc studilo, když je měl schované za kalhotami a otíralo se mu o břicho, tak si je zabalil do bandáže, aby ho chudáčka nestudilo. Policie tedy měla vražednou zbraň a měla potenciální vodítko, firmu na úpravu kolejišť. Kladivo bylo evidentně majetkem této firmy, takže policie šla za majiteli, šla za člověkem, který měl na starosti vydávání těchto kladiv svým zaměstnancům a vyžádali si od něj seznam zaměstnanců, kteří
to kladivo dostali. Policie dostala seznam poměrně dost rychle. Bohužel, z nějakého z hloupé zhory náhod, předpokládám, tak Tuchlin na tom seznamu nebyl. Jsou dvě možnosti, buď ho tedy ten vedoucí zapomněl zapsat, a když si to kladivo bral, anebo druhá varianta je, že prostě to kladivo ukradl během výkonu práce, aniž by se zapsal jako každý normální člověk. Takže Tuchlin mohl být, kdyby všechno by šlo dobře, mohl být zachycen už v tom roce 1979, ale bohužel se tak nestalo. Jak se zmiňovala, policie měla takový trošičku pomalejší start, řekněme. To bohužel dalo Tuchlinovi mnohem větší prostor na jeho útoky. A dokážete si asi představit, že získal takové falešné sebevědomí o sobě, že už udělal těch útoků tolik, docela dost ženy zabil, a nikdo za ním nikdy nepřišel. Ani ho nepřišel vyslýchat, ani nikdy nebyl podezřelý. Takže dostal takový ten falešný pocit bezpečí a začal si více a více troufat. 8. prosince v roce 1982, kdy zaútočil na Boženu a zabil jí, měl už takovou kuráž, že ženu zanechal v křoví nedaleko místa, kde sídlila polská komunistická strana. Což samozřejmě zvedlo obočí v uvozovkách těm správným lidem, protože se konečně začaly brát ty útoky více vážně a policie byla pod ohromným tlakem, aby tyto útoky a vraždy vyřešili. Tím pádem konečně dostali od komunistické strany povolení, dostali samozřejmě zdroje k tomu, aby vůbec mohli začít pořádně vyšetřovat. Nyní byla dokonce sjednána speciální jednotka, která byla právě pojmenovaná Škorpion, po tom způsobu, jakým Tuchlin pracoval, protože to bylo takové náhlé, bylo to z ničeho nic, rychle a rychle zase zmizel pryč, skoro jako když útočí Škorpion. Nicméně tedy alespoň z tohoto šíleného útoku na ubohou Boženu vznikla tato speciální skupina, která měla 100% podporu od všech. Viděla jsem rozhovor s šéfem této policejní skupiny, kdy říkal, že to bylo opravdu konečně to, co potřebovali. Měli podporu všech, měli podporu laboratoře, měli podporu komunistické strany a úplně všechny policejní jednotky z okolí s nimi spolupracovali. Tím pádem hned se to dělalo trošičku lépe. Vzhledem k tomu, že některé ženy útok Tuchlina přežily, byly dokonce schopné i nějakým způsobem toho pachatele popsat. Takže se vytvořilo několik skic, jak by mohl pachatel vypadat. Muž mezi 25 a 40 lety a měli prostě několik skic, které se opravdu podobali jedna druhé, že aspoň měli něco, čeho se mohli začít chytat. Jak je tomu ale téměř vždycky, i dobrá práce policie potřebuje pomoct občas trochu štěstím. A v tomto případě troufnu si říct hloupostí našeho vraha, že jenom dobře. Zmínila jsem, Tuchlin nejen vraždil a útočil na ženy, ale často kradl. 28. února v roce 1983 Tuchlin ukradl auto, takovou malou dodávku. S tím autem projížděl domů a najednou projížděl kolem malé farmy, kde si všiml, že jsou nehlídaná selata. Rozhodl se tedy, mám auto, mám možnost ukrást ty selata. Selata tedy nabral do auta, do zadní části a odjel domů. Přivezl je domů, postavil jim takovou ohrádku, že je tam nechá a manželce řekl, že ty prasata dostal jako za odměnu v práci. A hned následujícího dne, 1. března v roce 1983, narazil na mladou ženu, která se procházela na okraji silnice. Byla to 25-letá Věslava. Tuchlin se podíval kolem dokola, zjistil, že tam nikdo není a šlápl na plyn. Srazil jí. Žena následkem nárazu upadla do bezvědomí. On vystoupil z auta, otevřel kufr, nebo tu zadní část auta a dal jí tam. Chtěl si ji odvést někam, prostě zase jeho téměř stejný modus operandi. Snažil se jí odvést někam do lesíka, kde by jí mohl sexuálně napadnout. Vytáhl ještě v bezvědomí z toho auta, ale ona se najednou začala probouzet. Takže vytáhl své milované kladivo a udeřil jí několikrát do hlavy. Poté jí sexuálně napadl, tak jak měl v plánu, a zanechal jí tam ležet. Měl v plánu nasednout do auta a odjet pryč. Problémem ale bylo, že zaparkoval na místě, které bylo podmáčené, takže auto už potom z té podmáčené půdy nedostal.
Chvíli se snažil, předpokládám, že ho to asi docela nakrklo. Nakonec se rozhodlo, že tady půjde domů pěšky. Nebyl zase tak úplně daleko od místa, kde bydlel. Auto tady zanechal kousek od toho lesa, kousek od té ubohé ženy, která stále ještě žila, když ji opustil. Obrovské štěstí tomu chtělo, že žena přežila, protože ji našli, zavčas odvezli ji do nemocnice a ačkoliv opravdu ten útok byl velice brutální jako všechny ostatní, ono jako kladívem do hlavy, snad žádný útok nemůže nebýt brutální. Nicméně žena měla štěstí, přežila a hlavně byla takovou hlavní svědkyní, nebo jednou z těch hlavních svědkyní, protože si pamatovala velmi dobře, jak Tuchlin vypadal. Takže mohla identifikovat pachatele. Policie našla to auto, začala ho prohledávat a vzadu v autě tak nalezli výkaly od prasat. Spojili si ohlášenou krádež prasat s tímto autem, zjistili, že i to auto bylo nahlášeno jako ukradené a začali si dávat jedna a jedna dohromady. Takže teď hledali někoho, kdo krade, někoho, kdo je tady z okolí, tam, kde to auto zůstalo, a někdo, kdo má hlavně řidičský průkaz, což pro ně byl poměrně klíčový bod. Jak jsem zmínila, v té době v Polsku neměl řidičský průkaz jen tak někdo. Takže si policie nechala vyjet všechny muže ve věku mezi 25 a 40 let, kteří bydlí tady v tom okolí a mají řidičský průkaz. Dostali samozřejmě poměrně dlouhý list, nicméně co udělali jako další krok, bylo, že si zkontrolovali všechny tyto muže, zdali nemají nějaký zápis v trestním rejstříku. Logicky někdo, kdo krade, mohl by to být samozřejmě poprvé, ale s největší pravděpodobností minimálně ti první, se kterými by si chtěli promluvit, budou zkušení kriminálníci. A téměř i hned jim z toho celého seznamu začal svítit Pavel Tuchlin. Měl bohatý trestný rejstřík plný krádeží, už si odseděl i několik let ve vězení za to. Policie si řekla, že to bude dobrý začátek. Z řidičského průkazu zjistili také jeho adresu, takže ho mohli navštívit, aby si s ním promluvili, zdali něco neví o krádeži prasat a o krádeži toho auta. Následně o tom šíleném útoku na ženu. Začali Tuchlina vyslýchat a prohledávali jeho okolí, je tam jeho dům, jeho okolí. V tom domě mimo jiné nalezli také boty pracovní, které ukradl Tuchlin dříve v jednom ze svých zaměstnání. Boty byly otestovány a bylo zjištěno, že přesně tyto boty zanechaly stopy na některých místech útoku. Takže další fyzický důkaz, který spojoval Tuchlina s místy útoku a s místy vražd. Navíc v domě byly nalezeny i osobní věci některých z obětí, různé hodinky či snubní prsteny. A co mně přijde takové docela nechutné, i když z Tuchlinova pohledu asi praktické, některé ty věci, které ukradl těm ženám, tak prodal, aby z nich měl peníze, ale spoustu z těch věcí tak poté daroval jako dárek své manželce. Policie tedy Tuchlina zadržela a začala ho vyslýchat. Ze začátku tvrdil, že si nic nepamatuje, že o žádných útocích neví, že s tím nemá nic společného. Postupem času ovšem trošičku roztál a začal se rozpovídat. A nakonec se to tak zvrhlo, že se až skoro chlubil těmi útoky a chlubil se, jak to udělal. Stává se to mimochodem dost často u sériových vrahů, že si jakoby znovu prožívají ty útoky a jak jsem říkala, že dostal, tím, že ho nikdo poměrně dost dlouhou dobu nezastavil, ani na něj nikdo nepřišel, tak dostával čím dál větší sebevědomí a pocit, že je nedotknutelný. Takže se to jakoby v něm trošičku zvrhlo a místo toho, aby, samozřejmě toho nelitoval, že, to vás z nikoho nepřekvapuje, ale místo toho, aby měl nějaký pocit studu či lítosti, nebo teda, že by měl ten pocit, že by měl zachránit sám sebe, takže by neměl mluvit moc o žádných útocích, aby ho policisté s ním nemohli spojit, to bylo přesně naopak, začal se právě spíše vychloubat všemi útoky. Policie se tak rozhodla, že toho trošičku využije, toho jeho chování, a vzala ho na některá místa, aby udělali rekonstrukci. Což je takový trošičku dvousečný meč, bych řekla. Ve spoustě případů dáváte tomu vrahovi to, co on přesně chce. Spousta sériových vrahů si nechává věci od svých obětí, Tuchlin to dělal také, aby mohli znovu prožívat tu absolutní kontrolu nad někým jiným a aby si znovu mohli prožít
třeba v tomto případě i ten určité sexuální uspokojení. Takže když ho na to místo vezmete, na jednu stranu vám může právě přímo popsat, co se stalo, ale dáváte tak možnost tomu vrahovi prožít si právě tu svou fantazii znovu. A přesně to se stalo s Tuchlinem, stalo se to mnohokrát. On si to prostě užíval. A to je ta nejnechutnější část vždycky tady u těch sériových vrahů. A upřímně přijde mi to, že je hodně u těch sexuálně motivovaných vrahů. Když ho prostě na to místo vezmete a řeknete mu, aby to přehrál znovu, tak on to prostě přehraje a ještě si to užívá. Je z toho úplně prostě natěšený a to mně přijde strašně nechutné. On byl opravdu v takovém rauši, že i policistům říkali, jestli by ta figurantka mohla být jako hodně mladá holka, že to on má rád. Ne prostě. Nevím proč, ale tenhle chlap, a už se mi to stalo podruhé, já z něho mám prostě husí kůži. Z toho, jak se choval. Jako poslední hřebíček do pomyslné rakve Tuchlina byla i rekognize přímo, když stál s jinými muži a ty přeživší ženy ho byly schopny identifikovat, ukázat na něj. Tohle je ten muž, který na mě zaútočil, takže měli i očité svědkyně, které ho byly schopny identifikovat. Policie tedy měla spoustu důkazů a vše šlo k soudu. Tam nastalo lehce drama a malý zvrat, protože Tuchlin začal najednou tvrdit, i přesto, že předtím během vyšetřování a během výslechu, tak řekl, že je prostě vinen, ke všemu se přiznal, najednou u soudu začal tvrdit, že je nevinen, že nic z toho neudělal a že policie ho donutila k tomu, aby se ke všemu přiznal, že prý ho údajně donutili násilím a také, že ho donutili i psychicky, protože se s ním prý domluvili, že pokud se k tomu přizná, takže dostane 3 roky vězení, poté, že půjde do léčebny a tím to bude pro něj konec. Tohle byla jeho verze, že policie ho k tomu prostě donutila. Asi mu to úplně nikdo nevěřil, protože 6. srpna v roce 1985 ho krajský soud v Gdaňsku odsoudil k trestu smrti oběšením. Celkově byl tedy Pavel Tuchlin odsouzen za 9 vražd a 11 pokusů o vraždu. Údajně Tuchlina během soudu samotné to číslo obětí docela překvapilo, protože, jak sám uvedl, všechny ženy, když od nich odcházel, tak ještě dýchaly, což mi přijde ještě horší, než kdyby si byl vědom toho, že prostě ty ženy zabil. To celé soudní přelíčení muselo být velmi zajímavé a velmi zdlouhavé, protože bylo vyslechnuto přes 1600 svědků a spisy obsahovaly 6200 stran v 31 svazcích. Je taková malá knihovna jenom kvůli tady tomuhle šílenému, hnusnému lidskému odpadu. Nejvyšší soud tento rozsudek potvrdil a poslední možností Tuchlinovou byla státní rada, která by mu mohla udělit milost, ale ta se rozhodla, že mu milost neudělí. Tím pádem rozsudek platil. Trest smrti byl vykonán 25. května v roce 1987 a Tuchlin byl tedy oběšen. Podle informací, tak poměrně dost bojoval se svým popravčím. Zajímavostí je, že se jednalo o předposlední trest smrti v Polské lidové republice před obecným zrušením trestu smrti v Polsku. Údajně byla Tuchlinova hlava posmrtně oddělena od jeho těla a byla naložena do formaldehydu, byla ve sklenici, nicméně se pak záhadným způsobem ztratila. Takže nevím, jestli je to úplně pravda, či nikoliv. Tělo Tuchlina bylo pohřbeno na Gdaňském hřbitově. Údajně předtím, než hrobníci zavřeli rakev, tak se do té rakve Tuchlinovi vymočili. Tohle tedy bylo všechno, co jsem měla pro vás dnes připraveno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud chcete podpořit můj podcast a má videa, budu moc ráda, když se stanete pravidelným odběratelem. Stačí kliknout na tlačítko odebírat. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!